Špičkový vůz Ford Fiesta R5 sdílen H-Racingu k nám přijíždí s posádkou Ondřej Bisaha a Lukáš Šintál, se kterou, pokud všechno bude vycházet, by se měl účastnit všech soutěží, všech nadcházejících soutěží mistrovství České republiky v rally. Přejeme hodně zdaru Ondřej Bisahovi a Lukáši Šintálovi.
číslo 10, posádka, která tady ve Vyškově zažívala velkou premiéru v tomto špičkovém voze Ford Fiesta R5, tak jaké byly první kilometry, potažmo, jaká byla tedy pro tebe celá ta vyškovská rally? My jsme to ještě včera večer vytáhli a tak trošku jsme to zkusili, jako asi 8 kilometrů, takže to nebylo úplně jako první kilometry, ale určitě to byly hrozně těžké kilometry, protože to neznám a na tým platit, co tam bylo, to bylo neuvěřitelné. A postupně v průběhu soutěže zlepšovalo se to, jak to vidíš, jaké to máš pocity? Tak na první RZ jsem ztratil na Romana Odložilíka 4 sekundy na kilometr. A potom jsme se dostali až někde na 0,8 sekund na kilometr nebo tak, takže jsme se zlepšovali a doufám, že nám to půjde dál.